Příjemný podvečer, vážení a milí přátelé. Vítejte u Letem světem internetem. Odbyla 18. hodina. A tak dnes, jako téměř každý den, jsme tu s vámi a podíváme se na různé zprávy na rozličných internetových serverech. Bohužel, téměř všechny zprávy se věnují epidemii či dokonce údajně pandemii koronaviru, takže ani my nemůžeme zůstat stranou. Tato situace vytvořila řadu negativních věcí, negativních jevů, které budeme muset společně překonat, ale také celou řadu pozitivních signálů, na které se také společně podíváme a už jsme se jim ve vysílání Studia Lípa Praha občas i věnovali. Ještě jednou vítejte a dáme se do toho. Nejprve si přečteme článek z novinek, ve kterém se dozvídáme, že Zeman natočil projev k národu. Prezident Miloš Zeman ve středu natočil projev k národu. Odvysílán bude ve čtvrtek večer na televizi Prima. Doposud se prezident omezoval na krátká vyjádření, která na sociálních sítích zveřejňoval mluvčí hradu Jiří Ovčáček. 8minutový pořad s názvem Projev prezidenta České republiky odvysílá televize Prima exkluzivně jako samostatnou a mimořádnou relaci ve čtvrtek 19. března v 19 hodin 25 minut, uvedl ve středu odpoledne mluvčí stanice Adam Halmoši. Ředitel České televize Petr Dvořák kvůli projevu napsal dopis kanceláři prezidenta Vratislavu Minářovi. Žádá ho v něm, aby mohla veřejnoprávní televize přenos odvysílat souběžně s TV Prima. Argumentuje větším dosahem pro diváky i tím, že stejně se postupuje v případě Zemanova vánočního poselství, které vyrábí Nova, ale vysílají ho i další média. Poznamenal, že snad nejvýznamnější rolí televize veřejné služby v těchto dnech je aktuální zpravodajství týkající se rizik spojených se šířením nového koronaviru a informování veřejnosti, jak se před ním chránit či se s ním vypořádat. Zeman už v minulém týdnu prostřednictvím vyjádření svého mluvčího na Twitteru opakovaně podpořil vládní opatření proti šíření nového koronaviru a vyzval lidi k dodržování nařízení vlády. Není podle něj čas na sobectví, smlouvání a handrkování. Všichni musí projevit bezpodmínečnou solidaritu. Zároveň vyjádřil přesvědčení, že Česká republika krizovou situaci překoná. Lidé podle něj nemají podléhat strachu a panice. Tak domnívám se, že pan prezident dal jasně najevo tímto svůj přístup k České televizi a mezi ta pozitiva, která, jak doufáme, bude tato takzvaná pandemie mít, bude patřit i totální přestavba České televize, která nás stojí akorát peníze, je to černá díra, ve které mizí miliardy a která nás častuje pokleslými pořady a zejména absolutními dezinformacemi a soustavnou od rána do večera trvající mediální masáží. Teď si přečteme článek, který, jak doufám, uklidní ty z vás, kteří jste náchylnější k obavám. Článek vyšel dokonce na Seznamu zprávách, tak poslouchejte, vážení a milí přátelé, jak řekl pan prezident Miloš Zeman, tak Česká republika, Češi, Moravané a Slezané společně tuto krizi překonají. U mladých a zdravých je test k ničemu. Zůstaňte doma a COVID-19 sám odezní.
Nový typ koronaviru známe necelé 3 měsíce. Co přesně se s tělem děje, když virus udeří a jak nemoc nakažený prožívá? To jsou otázky pro infektologa z kliniky infekčních nemocí 2. lékařské fakulty Univerzity Karlovy Milana Trojánka. Představme si, že jsem osoba mimo rizikovou skupinu. Nakazím se koronavirem, jak poznám, že nemám chřipku? To může být poměrně obtížné. Ono se ukazuje, že velká část případů opravdu probíhá zcela mírně. Zřejmě jsou pacienti, u kterých nemusí být příznaky vyjádřené vůbec. Typický symptom koronaviru je horečka a suchý, dráždivý kašel. Studie ukazují, že méně často bývá vyjádřena rýma nebo bolest v krku, které jsou naopak u obyčejných nemocí z nachlazení časté. Řada symptomů ale může být u obou nemocí velmi podobná. V obou případech jde totiž o respirační infekce. I u chřipky většinou pacientům vyprávíme, že zásadními příznaky jsou vysoké horečky a bolesti svalů, kloubů, nechutenství, nevolnost a suchý kašel. Takže koronavirus potvrdí pouze testy, ptá se redaktorka. Spolehlivě pouze testy, ale chci apelovat na celou naši odbornou i širokou veřejnost, že u mladého, zdravého, nerizikového pacienta, který je v domácí karanténě, nám informace z testu příliš nepomůže. To onemocnění prostě odezní. A potvrzení nebo vyvrácení infekce nám příliš důležitých informací pro léčbu pacienta nepřinese. Otázka. Takže suchý kašel a horečka, to je ten lehký průběh, o kterém se ve většině případů mluví? Přesně tak, a to i podle přesné klasifikace Světové zdravotnické organizace. Středně závažný průběh pak znamená, že pacient má na rentgenu popsány i známky zápalu plic. Nicméně i přesto, že to označujeme pojmem středně závažný průběh, tak by ten pacient klidně zřejmě tu infekci zvládl i v domácím prostředí. A pouze pacienti se závažným průběhem by vyžadovali hospitalizaci a poskytnutí kyslíkové terapie. A opravdu jenom ti v nejzávažnějším stádiu, v tom kritickém, jsou jich jednotky procent, by mohli vyžadovat intenzivní péči. K těm se ještě dostaneme. Pokud je ale člověk mimo rizikovou skupinu, tak je bez debat mimo ohrožení života? V medicíně nic neplatí stoprocentně, ale s velkou pravděpodobností bych se pod to podepsal. Prostě mladý, zdravý jedinec, který chodí běžně do školy, do práce, kterému je 20-30 let a s ničím se neléčí, tak toho bych já osobně za rizikovou skupinu nepovažoval. Vážný průběh nemoci je u něj vzácný. Světová zdravotnická organizace hovoří jako o rizikových, zejména o osobách starších 60 let, o pacientech, kteří se léčí s vysokým krevním tlakem, s diabetem, chronickým selháním srdce, s nějakou plicní nemocí nebo jsou imunodeficitní. Pokud ale budu z rizikové skupiny, třeba člověk s nějakými předchozími respiračními potížemi a k tomu staršího věku, budou ty symptomy COVID-19 stejné, pocitově horší, nebo se s mým tělem bude skutečně dít ještě něco úplně jiného? Babičky a dědečkové nad 80 let mohou velmi často na infekce reagovat poněkud odlišně než mladí pacienti. Hezký případ je třeba právě chřipka. Když chřipku dostane mladý zdravý jedinec, má vysokou horečku, je unavený, zůstane v posteli, protože ho bude bolet hlava, klouby, svaly a tak dále. Když ale chřipku dostane 90-letá babička, vůbec nemusí mít horečku, může mít třeba jenom zvýšenou teplotu.
může dojít spíš třeba k nějaké poruše vědomí, bude třeba zmatená. Klinické projevy infekcí mohou být u pacientů vyššího věku modifikované. Nicméně, jak víme ze studií z Číny, tak osoby, které skončily na jednotce intenzivní péče, byly v průměrném věku 66 až 70 let a tu horečku a suchý dráždivý kašel měly a pociťovali dušnost. My jsme se už bavili o symptomech a o subjektivním pocitu pacientů, ale co se tedy reálně děje s lidským tělem, když ho napadne tento virus? Tento virus je zvláštní tím, že využívá pro vstup do buněk receptory, které se nachází v plicích, případně v tenkém střevě. Ty receptory jsou dále zároveň v celé řadě tkání, kde se vyskytují cévy. No a po vstupu toho viru do buňky dochází k jeho množení a k postižení infikované tkáně. Protože jsou receptory pro virus v plicích, tak proto možná i častěji než u jiných respiračních virů mohou mít pacienti laicky řečeno zápal plic. Ale opravdu naprostá většina případů probíhá mírně nebo pouze se známkami zánětlivých změn. Ještě jednou to přečtu, vážení přátelé, a to proto, abychom samozřejmě nic nepodceňovali, na tom se shodneme všichni, ale zároveň, abyste byli v klidu. Takže ještě jednou, ale opravdu naprostá většina případů probíhá mírně, anebo pouze se známkami zánětlivých změn. Ti pacienti nejsou reálně ohroženi na životě, což je dobrá zpráva pro celou širokou veřejnost. Podle jednoho čínského lékaře je dopad toho viru obdobný, jako by pacient trpěl SARS a AIDS najednou, protože působí na imunitní systém. S tím souhlasíte? To je naprosté zjednodušení a zavádějící zpráva, která podle mě není postavená na nějakých reálných datech. Pokud se bavíme o epidemiologickém dopadu té infekce, je potřeba si uvědomit, jak dobře se ten virus v populaci šíří a jaká je smrtnost infekce. A ono se ukazuje, že tato data se budou s největší pravděpodobností ještě měnit a spíš a to bych chtěl být optimista k lepšímu. Jak to? Protože se bude zlepšovat metoda diagnostiky, jak budeme mít podchyceno víc případů. Když si vezmeme zlomek smrtnosti, tak v jeho čitateli je počet zemřelých, které obvykle prokážeme všechny. Ale ve jmenovateli jsou všichni nakažení, z nichž nám velká část může uniknout, protože nebudou mít významné příznaky, nebudou testováni, nebudou ohlášení. Takže s největší pravděpodobností se smrtnost, to znamená procento těch, kteří jsou nakažení a zemřou, bude snižovat, protože se bude upravovat ten jmenovatel. A to ještě, vážení přátelé, když příznaky, respektive celý průběh té nemoci může být tak mírný, že si toho člověk téměř nevšimne, tak vždy bude ohromné množství případů, které vůbec nebudou do těchto počtů zahrnuty. Čili ta čísla jsou opravdu velice, velice přibližná, si myslím. Další otázka redaktora. To se asi bude týkat Itálie? Podle mě je to příklad situace v Itálii, kde je určitě velké množství osob, které jsou nakaženy, ale nejsou ohlášeny. Proto se tam smrtnost zdá vyšší než třeba v Číně nebo třeba v Německu. Obecně se u COVID-19 mluví o smrtnosti okolo 3%. Na co přesně oběti podle výsledků pitev umírají? Na vině jsou významné zánětlivé změny v plicích. Tyto zánětlivé změny mohou pacienta uvést až do dechové nedostatečnosti. Můžou snížit fungování plic, konkrétně výměnu plynů z inhalovaného vzduchu a krví. Takže se tedy pacient udusí?
To je zavádějící. Můžeme říct, že selže dýchání, ale u určitých pacientů může dojít i k selhání oběhu nebo k selhání ledvin. To jsou ovšem jednotky procent nemocných. Kritický průběh byl i v těch časných stádiích nemoci popsán pouze asi u nějakých 4 až 6% nakažených, což je pro nás vcelku optimistická zpráva. Další otázka. V Itálii řešili zdravotníci nedostatek plicních ventilací, které by mohly právě pacientům v kritickém stavu pomoct. Česko je podle vašich informací v tomhle ohledu dobře vybavené? Tohle není otázka na mě, nicméně velmi vítám veškeré aktivity Ministerstva zdravotnictví a vlády České republiky, které tuto problematiku řeší, analyzují situaci a snaží se na ni jakkoliv zareagovat. Pokud bychom náhodou měli desítky tisíc nakažených, tak přestože u naprosté většiny z nich bude průběh mírný, všimněte si desítky tisíc nakažených, tady hovoří pan doktor o desítkách tisíc nakažených, kdybychom je měli. Tak přestože u naprosté většiny z nich bude průběh mírný, tak se prostě můžou objevit jednotky procent lidí, kteří budou vyžadovat intenzivní péči. A je adekvátní, že se na to zdravotnický systém připravuje. A mám pocit, že se vláda v tomto snaží konat. Já jsem opět spíš optimistou. Podtitulek: Symptomatická léčba je základ, bezbraní nejsme. Tak pojďme k optimističtější stránce, k léčbě. Ta zatím probíhá pouze jako zahánění symptomů. Je to stále ještě pravda? Máte pravdu. V naprosté většině případů by se ten pacient léčil symptomaticky. Ale ještě jednu věc dodám, aby to nevypadalo, že jsme bezmocní. Kdyby došlo opravdu k selhání plic, máme možnost toho pacienta připojit na umělou plicní ventilaci nebo dokonce i na ECMO, což jsou sofistikovanější metody, které vlastně úplně obchází plíce. Ono to zní jenom jako symptomatická léčba, ale je to léčba velmi zásadní, která pacientovi dokáže výrazně zlepšit prognózu. Nejsme bezbraní. Teď se naděje upírají k testovanému léku Remdesivir. Včera přišla zpráva, že američtí lékaři díky němu zachránili koronavirem nakaženou ženu, která byla v kritickém stavu, a den po nasazení léčby se její stav výrazně zlepšil, navíc bez vedlejších účinků. Takže skutečně svitla naděje? Pro nás je vždycky zásadní, abychom dat měli víc. V tomto jednom konkrétním případě mohlo ke zlepšení dojít z různých důvodů, třeba že se té ženě prostě poskytla intenzivní péče, ale určitě je Remdesivir potenciálním kandidátem na léčbu. Máme ovšem ještě zřejmě dva další nějakým způsobem účinné léky, které běžně využíváme, v zahraničí se dokonce aktivně podávají pacientům, a to je chlorochin, který se užívá pro léčbu, případně profylaxi malárie. On zřejmě nějakým způsobem ovlivňuje vazbu toho viru na receptory v těle, takže ten chlorochin je reálná možnost, kterou máme k dispozici. A druhou možností, o které se hodně hovoří, je užití léku na léčbu HIV. Je to kombinace lopinaviru s ritonavirem, který měl v in vitro studiích určitou účinnost. Nemocnice v Ústí nad Labem oznámila první 3 vyléčené pacienty. Jak se takový vyléčený pacient pozná? Ono to vypadá, že máme kolem 300 nakažených a vyléčené máme pouze 3. Ale reálně, abychom někoho označili za vyléčeného, tak musíme mít negativní výtěr z nosohltanu. Nicméně tady se ukazuje, že u řady těch pacientů je vylučování viru na sliznicích mnohem delší než zlepšení toho klinického stavu. Takže naprostá většina těch pacientů, kteří jsou považováni za infikované a nejsou zatím v kategorii vyléčení, tak už žádné
žádné významné symptomy nemá, takže většině z nich se daří relativně velmi dobře. Já jenom upřesním, že v tuto chvíli je už nakažených oficiálně asi 464. Ten článek vyšel dnes ráno a zřejmě tedy redaktorka zpovídala pana doktora někdy včera nebo převčírem, asi spíš včera bych si tipla. Další otázka. Z toho, co jste říkal, vyplývá, že tělo si vlastně dokáže po nějakém čase s tím virem poradit samo. Jak? Přirozeným fungováním imunitního systému. Vždycky je to o nějaké interakci virus versus imunitní systém. Někdy ta interakce funguje lépe, někdy hůře. Ale kdyby imunitní systém nebyl schopen na ten virus adekvátně zareagovat, tak by se virus buď stal součástí našeho těla a nějak bychom koexistovali, anebo bychom infekci podlehli. V tomto případě se s infekce naprostá většina lidí vyléčí. Specifický přístup má k této nákaze Británie. Premiér Boris Johnson omezil shromažďování jen minimálně. Izolovat se mají jen starší lidé. V Británii zůstaly otevřené školy i obchody. Spoléhá se na to, že si Britové vytvoří kolektivní imunitu. Jak dobrá je podle vás tahle cesta? Tady ještě v závorce rozhovor byl natáčen předtím, než britská vláda podstatně zpřísnila opatření proti koronaviru. V úterý večer doporučila, aby se lidé nesetkávali a v případě respiračního onemocnění zůstala celá domácnost v karanténě. Ovšem stále je to pouze doporučení, pokud tedy nejsou nějaké novinky, které mi unikly. A jak na to pan doktor odpověděl, k tomu se vyjadřovat nechci. Možná bych řekl jenom dvě věci. Myslím si, že je rozumné nějakým způsobem doporučit osobám starším 70 let, aby maximálně možně omezili pohyb venku a možnost nákazy. To Británie udělala. A za druhé, já osobně jsem příznivcem toho, abychom se snažili maximálně možně omezit šíření té infekce, abychom nějakým způsobem zmírnili ten případný dopad na zdravotnický systém. Protože pokud budeme mít stovky případů, tak bude situace dobře zvladatelná. Ale pokud bychom v jeden moment, třeba v průběhu týdne, měli tisícovky nových případů, tak tam by se našli pacienti, kteří by vyžadovali intenzivní péči a my bychom potřebovali zamezit skokovému počtu případů, aby to zdravotnický systém pojmul. Chápu, že je třeba zamezit přetížení zdravotnického systému. Ovšem, alespoň teoreticky, může vytvoření takové kolektivní imunity fungovat? Ta myšlenka je taková, že si to všichni proděláme a pak už to nedostaneme znova. Mně se líbí víc ten pojem kolektivní imunita třeba u očkování, tedy když budu mít naočkovanou většinu populace proti spalničkám, tak se mi tady nebudou šířit spalničky. Ale tady v tom případě pracovat s kolektivní imunitou znamená, že se všichni rozhodneme nakazit nebo že se můžou všichni nakazit. A je možná postup poněkud přehnaný a je to možná postup poněkud přehnaný. Preferuju ta naše opatření. Tady k tomu mě napadá, vážení přátelé, že možná je to i zkouška, která z těch metod, který z těch přístupů bude efektivnější pro potírání viru či onemocnění tohoto typu. To je klidně možné, že si světovládci zkoušejí, jestli bude lepší nejprve promořit tu populaci, která ale na základě toho získá určitou imunitu, jako se to děje například v té Velké Británii, anebo jestli je lepší přísnými opatřeními zamezit šíření toho viru. Ono totiž to, že ti lidé, když budou mít různě i ty mírnější příznaky a tak dál, a to, že si vytvoří imunitu, jako je to například ve Velké Británii, tak to není úplně nesmyslný postup. Tím neříkám, že bych ho propagovala, ale jenom říkám, že je klidně možné, že ten tak extrémně odlišný přístup je
nebo může být součástí testování toho, který z těch přístupů je účinnější, když chceme ten vir vymítit nebo to onemocnění vymítit. Ještě další otázka. A může se vyléčený znovu nakazit, nebo je to vyloučené? Podle zkušeností, které máme z ostatních infekcí a vzhledem k tomu, že ten virus má nějaké svoje jasné charakteristiky, tak bych předpokládal, že se to nestane. Opět opakuji. Nicméně zaznamenal jsem jednu kazuistiku, kde toto popsáno bylo. Myslím si, že to bude spíš výjimečné, ale jakmile ten virus nějakým výrazným způsobem interaguje s imunitním systémem, pokud se nemění nějak dramaticky jeho antigenní struktura, tedy jak vypadá na povrchu, tak by člověk měl být chráněn, pokud nebude trpět nějakým onemocněním imunitního systému, imunodeficiencí. Jako u spalniček, když je prodělám, jsem celoživotně chráněn. Viry se mění, mutují. Už máme s mutací tohoto nového typu koronaviru nějakou zkušenost? Máme. Překvapivě se podařilo prokázat, že cirkulují dvě linie toho viru. A zase vcelku příznivá zpráva. Data, která mám k dispozici já, ukazují, že v tuto chvíli převažuje ta mutanta, která má mírnější průběh. A kdy budeme moci říct, že se koronavirovou pandemii podařilo zažehnat? Až bude pod kontrolou ve všech zemích, kde se potenciálně vyskytuje, nějaký časový rámec si vůbec netroufám odhadovat. Tak to byl sice dlouhý, ale doufám, že pro vás pro všechny užitečný rozhovor s panem Milanem Trojánkem, který působí na klinice infekčních, parazitárních a tropických nemocí nemocnice Na Bulovce, je vedoucím katedry infekčního lékařství Institutu postgraduálního vzdělávání ve zdravotnictví a vyučuje na 2. lékařské fakultě Univerzity Karlovy, kterou také vystudoval. Doufám, vážení přátelé, že zvlášť pro ty z vás, kteří jste náchylnější k obavám o sebe nebo o své blízké, to bylo užitečné, protože je ten rozhovor čerstvý, je odpovědi byly od skutečného odborníka a je z nich patrné, že v naprosté drtivé většině případů je ta nemoc zvládnutelná. Ovšem je zde jistá skupina lidí, pro jejichž aktivity je koronavirus, jak doufáme, smrtící. A to jsou lidé, kteří provozují aktivity proti státu, kteří se snaží svrhnout vládu již mnoho a mnoho měsíců a již jste jistě doma, vážení a milí přátelé, a víte, koho mám na mysli. Jedná se o milion chvilek. Tento spolek se stále více den za dnem, hodinu za hodinou více a více znemožňuje. Tak například včera, přečteme si jenom úvod zprávy, která vyšla na Parlamentních listech. Porušit karanténu, demonstrace v Praze, u milionu chvilek to vře i teď, plánuje se odplata. Jak už je v posledních dnech zvykem, i včera předstoupil premiér Andrej Babiš před novináře na tiskové konferenci, tentokrát už v roušce. Po oznámení vládních představitelů se novinářům podařilo Babiše rozčílit otázkami, například zda není čas na rezignaci, když chce stát řídit jako firmu a manažersky selhal. Oznámení a odpovědi Andreje Babiše pak naopak působily jako červený hadr na příznivce milionu chvilek pro demokracii,
vo chvilkové skupině. Na Babiše pršely nadávky jako vůl, kretén a idiot. Přišel návrh, že by měl být žalován a úvahy, že kvůli němu stojí za to porušit karanténu. Tak já pevně doufám, že pro takovéto spolky a jejich aktivity bude koronavirus smrtící. A mimochodem, to je jeden z cílů, alespoň se to domnívám, těchto přísných opatření. Nedopustit, aby podobnými spolky byla ohrožena přestavba celého světa, která probíhá nepozorována, v přítmí, ukryta za touto pandemií. Samozřejmě jsem nechtěla naznačit, že by snad milion chvilek mohl ohrozit celosvětovou přestavbu, to jistě nikoli, ale mohlo by být ohroženo to dění, to žádoucí dění u nás. A teď jedna nesmírně zajímavá zpráva ze serveru infokurier.cz. Vědci z ČLR dešifrovali genom koronaviru 2019/NCOV. Vědci z ČLR dešifrovali genom koronaviru 2019/NCOV a našli v něm v uvozovkách autogram americké biologické laboratoře Raven Lab. Specialisté hovořili o jejich objevu na tiskové konferenci v Pekingu. Ve struktuře jednořetězcové RNA byl nalezen charakteristický otisk. Po dešifrování jedné z částí vědci přenesli data do spektrogramu, kde byla jasně viditelná písmena RVNLB. Podle odborníků je pravděpodobnost, že se tohle objeví spontánně, téměř nulová. Náhodné mutace mohou vysvětlit vzhled tohoto nápisu pouze teoreticky. Známá laboratoř Raven Lab v praxi používá podobnou metodu kódování k označení svých inženýrských projektů. Už jsme viděli něco podobného dříve a nyní jsme si plně jisti, že se jedná o stejný štítek, řekl Qin Seuchen, vedoucí biochemické laboratoře Shenzhen. Specialista dodal, že značka byla umístěna na mřížce, která obvykle není čitelná jinak než s použitím pokročilé americké technologie. Vývojáři Raven Lab, nebo Raven Lab, prostě Raven laboratoře, tehdy však nepočítali s tím, že na začátku roku 2020 měla Čína nový skener RNA a teď jsou zde čínské znaky, to přečíst neumím, ale v závorce je tu Red Down, který v kvalitě skenování nijak nezaostává za americkými protějšky. Informace o nálezu byly předány orgánům ČLR. Čínští diplomaté již uvedli, že mají v úmyslu tuto otázku nastolit na úrovni Rady bezpečnosti OSN. Probíhá další studium viru. Na základě toho jsem udělal symbolický rozbor. Na tu nemoc je již vynalezen lék. Teď je tady odkaz na server dailymail.co.uk. Mně bylo hned jasné, že se jedná o umělou věc. Ono je si třeba uvědomit, že nic velkého se na světě nestává náhodou a že všechny procesy jsou řízeny z nejvyšších míst. A proč se to objevilo v Číně? Vždyť je to vzestupující velmoc, která už přebírá moc nad USA, myšleno silou své ekonomiky a tak dále. Vzato symbolicky, Raven Lab, cituji, obecně je však symbol černého krkavce nebo havrana varování před něčím zlým. Nemocí, smůlou, smrtí záleží podle kontextu. Mně osobně ještě nikdy žádný krkavec nepřinesl zlé znamení ani smůlu, ale přesto si myslím, že spojitost krkavce s něčím nedobrým může být reálná a že to není pouhá pověra. Čili to je to Raven Lab, Raven krkavec, takže jakási krkavčí laboratoř.
A Red Dawn znamená červený úsvit, tedy vzestup Číny je nevyhnutelný. Čína je už moc daleko a nejde to zastavit. Pokus Američanů je poslední hozený klacek pod nohy. Teď se ještě podíváme alespoň velmi stručně na ten článek z anglického serveru Daily Mail. Američtí vědci skompletovali, čili ukončili, teď mě nenapadá rychle to úplně správné české slovo, vakcínu proti koronaviru, tvrdí společnost genetického inženýrství, která má základnu v Texasu. Tak nevím, jestli to můžeme vzít za potvrzené, nebo jestli se to zatím tvrdí, ale víte, že těch indicií, které vedou k domněnce, k tomu, že ta domněnka tedy není domněnkou, ale že je to fakt o tom, že ten virus byl uměle vyroben a že v tom má prsty Bill Gates, kde byl vyroben, to může být různé, ono se o to mohli snažit také různě, hovoří se o Kanadě, v Číně byly také a jsou laboratoře, kromě toho Salisbury by mohla být dalším kandidátem, čili to asi není podstatné, důležité je, že se potvrzuje to, že se nejedná o žádnou náhodu, o žádnou přirozenou mutaci. No a další zajímavá informace opět ze seznamu, ze zpráv. Přepište dějiny. Trump o pandemii už dávno věděl. Světová zdravotnická organizace si dala na čas, než koronavirovou nákazu označila za pandemii. Mohla se ale zeptat Donalda Trumpa. Ten v úterý prohlásil, že o ní ví už dlouho. Tohle je pandemie, řekl šéf Bílého domu novinářům na úterní tiskové konferenci. Cítil jsem, že je to pandemie dávno předtím, než se jí tak začalo říkat, dodal. Zní to ale spíš tak, že si chce americký prezident napravit reputaci a přehlušit své výroky z posledních týdnů, vůči kterým působí úterní prohlášení jako naprostý protimluv. Toho si všiml americký list The New York Times a Trumpovi komentáře k hrozící pandemii porovnal. Podtitulek v uvozovkách Zmizí to. Například na konci ledna se prezidenta reportér televize CNBC zeptal, jestli se obává pandemie. Ne, vůbec. Máme to naprosto pod kontrolou. Je to jeden člověk, který se vrátil z Číny. Máme to pod kontrolou. Bude to v pořádku, řekl tehdy Trump. Zhruba o měsíc později se objevily první případy, které šéf Bílého domu komentoval s tím, že jde o pár lidí a že jsme měli štěstí. Zmizí to jednoho dne, jako zázrak to zmizí, řekl na konci února v Bílém domě. 7. března se ho novináři ptali, zda má nějaké obavy z toho, že se virus blíží k Washingtonu. Ne, nemám žádné obavy. Ne, odvedli jsme skvělou práci, prohlásil Trump. Po boku mu tehdy stál brazilský prezident Jair Bolsonaro. S brazilskou delegací se hlava USA sešla v Mar-a-Lago, Trumpově soukromém rezortu na Floridě. Mimochodem, nákaza novým koronavirem se později potvrdila u 3 členů brazilské skupiny a pozitivní je i muž, jenž se zúčastnil akce Trump Victory, která se konala právě v rezortu na Floridě za účelem získání finančních prostředků pro Trumpovu prezidentskou kampaň i republikánský národní výbor. Co se týče volby prezidenta, spekuluje se o tom, že se termín možná posune. Oficiálně by se volby měly konat na začátku listopadu. Jinak to, co právě zde je popisováno, tak to je typicky jednání Donalda Trumpa, který otáčí jak na obrtlíku, dělá to záměrně. Lidé si potom myslí, že je blázen, ale je to jeho způsob, jak ty řídící procesy, respektive
ano, ty řídící procesy nasměrovat tam k takovým výsledkům, k jakým je potřeba. A mimochodem to, že řekl, že jednoho dne to zmizí jako zázrak, tak to se vsadím, že se stane, jakmile bude ukončeno a proběhne všechno úspěšně, co proběhnout má, tak najednou bude koronavirus pryč. Celý ten článek číst nebudeme, ale teď opět jedna krásná otočka, přímo salto vzad nebo vpřed s několika výkruty Donalda Trumpa. Trump v pondělí poprvé varoval, že by virus mohl stáhnout americkou ekonomiku do recese. Slíbil také pomoc americkým aerolinkám a tak dále. Ano, recese bude, bude v celém světě a Amerika to bude mít možná úplně ze všech nejtěžší. Není divu. Jak víme, tak tato země parazitovala dlouhá desetiletí prakticky na celém světě a teď se po ní najednou chce, aby se stáhla do sebe, aby se přeformátovala a aby si vytvořila takovou ekonomiku, to znamená průmysl, zemědělství a další věci s tím související, aby tento parazitismus přestal. Jsou to také desetitisíce, statisíce lidí, nejen těch špiček z amerických státních elit, jako jsou například Clintonovi a jejich nejbližší spolupracovníci, kterým se říká Clintonoidi, ale jsou to tisíce, statisíce lidí, kteří působili po celém světě. Na ambasádách, v neziskovkách, v různých komisích, v různých poradních orgánech a podobně. Ti všichni teď přijdou o práci a to je také jeden z důvodů, proč americká státní elita, respektive americké státní elity, tak zuřivě bojovaly o to, aby jim zůstala nadvláda nad světem a že byli ochotni kvůli tomu dokonce celý ten svět vyhodit do vzduchu. To se naštěstí snad už nestane. Další úvaha je od Paula Craiga Robertse a zprostředkovala nám ji Nová republika. Biozbraně se obracejí proti svým uživatelům. Americký vojenský výzkum smrtelných virů a biologických zbraní se přerušuje ze strachu, že by mohly z laboratoří uniknout. Tak to je, přátelé, vynikající zpráva. Hodnotila bych to tak, že další strašliví škůdci jdou od válu. Laboratoři v pevnosti Derrick bylo nařízeno zastavit práci s antraxem, ebolou a neštovicemi, a to do doby, než se postupy jejich výroby zlepší. Hlavním americkým vojenským laboratořím zabývajícím se výzkumem smrtelných virů a patogenů bylo nařízeno zastavit veškerý výzkum, a to z obav, že by kontaminovaný odpad mohl odtud uniknout. Pevnost Detrick ve státě Maryland je centrem armádního bioválečného výzkumu už od začátku studené války. Tento nezvyklý krok následuje po inspekci v laboratoři pevnosti Detrick, která zjistila několik problémů s novými postupy používanými pro detokontaminaci odpadní vody. Po dlouhá léta se pro tuto detokontaminaci používala sterilizace parní, ale po bouři, která zničila příslušné strojní zařízení, začala laboratoř používat nový chemický dekontaminační systém. Detokontaminační, já bych tedy také spíše řekla dekontaminační systém, který má zřejmě problémy. Nabízí se otázka, proč americká vláda tuhle šílenost vůbec financuje. Vždyť proti výzkumu biozbraní existuje dosud platný zákon. Tak až na tu poslední otázku, která se zdá být trošku naivní od Paula Craiga Robertse, je to určitě dobrá zpráva, nedělejme si iluze. Výzkumy tohoto typu se budou provádět dál, nicméně
Myslím si, že další část škůdců pracujících pro americké státní elity je tímto snad odstavena. A nyní snad dobrá zpráva opět ze seznamu zpráv. Vláda chce proti propouštění ve firmách použít dánský model. Sledujeme další den, v němž tuzemský i světový biznis odolávají následkům koronaviru. Česká vláda zveřejnila první údaje o rozsahu státní pomoci. Automobilky české i evropské zavírají urychleně své provozy. Kolínská TPCA změnila plány a výrobní linky zastaví už dnes večer. V TPCA pracuje v současnosti zhruba 2,5 tisíce lidí a firma představuje jednoho z největších exportérů v České republice a zároveň největšího zaměstnavatele na Kolínsku. Automobilky zavírají jedna za druhou, ale koronavirus dopadá na firmy napříč celým biznisem. Hospodářská komora registruje 60% tuzemských firem, které čelí prudkému propadu tržeb. Podtitulek: Masivní pomoc státu. Finanční pomoc pro biznis má být velmi masivní, podle toho, o čem dnes jednala vláda. Vláda počítá s tím, že přímá finanční podpora pro biznis bude na úrovni 100 miliard korun, nepřímá především v podobě záruk za úvěry, dosáhne 900 miliard korun, informoval premiér Andrej Babiš. Všechno teď rozpracováváme, podnikatelskému segmentu můžeme slíbit pomoc, doplnil vicepremiér Karel Havlíček a poprvé připustil zavedení takzvaného Kurzarbeitu, kdy stát pomáhá finančně firmám, jejichž zaměstnanci jsou převedeni na zkrácený úvazek. Nepropouštějte lidi, požádal Babiš firmy v potížích. Pomůžeme vám. Využít chce model podobný Dánsku, kde stát firmám zaplatí po 3 měsíce 75% mezd, pokud nebudou propouštět. Vláda se rozhodla upravit jeden z nejakutnějších problémů – ošetřovné novelou zákona. V úterý za týden by o něm měla rozhodnout sněmovna v legislativní nouzi. Babiš slibuje i dohodu se senátem a prezidentem, aby zákon začal platit okamžitě. 2% z HDP dáme do přímé podpory ekonomiky, 16% z HDP do nepřímé podpory, řekl Havlíček. Pandemie nového koronaviru totiž uvrhla biznis do nejobtížnější situace za poslední desítky let. Tak vážení přátelé, mně se to zdá jako velmi dobré, pokud vláda dodrží to, co slíbila. Velmi sympatický je ten výrok, nepropouštějte lidi, pomůžeme vám. A myslím si, že globální prediktor se přepočítal, že totiž nepočítal s tím, že se začne probouzet národní egregor. A to se děje tak, jak jsme si včera říkali, že si lidé pomáhají. Samozřejmě se najdou i tací, kteří budou chtít na situaci vydělávat. Ostatně už se našli, shodou okolností to nebyli Češi. Ten případ v Lovosicích s téměř 700 tisíci roušek a s 30 tisíci respirátorů, to nebyla práce našeho spoluobčana, ale Vietnamce nebo Číňana. Teď to nebudu hledat, určitě jste o tom slyšeli. Takže při troše štěstí se národní egregor probudí opravdu masivně a to bude znamenat nejen solidaritu a spolupráci, ale i rozvíjející se tvořivost a schopnost Čechů, Moravanů a Slezanů a určitě také Slováků, protože v tomto jsme si velice podobní, vypořádat se se složitými situacemi a najít východisko a využít doslova a do písmene každé drobnosti, každé možnosti k tomu, aby problém byl vyřešen. Držme si palce, přesně toto potřebujeme a mám takový dojem, že pan premiér to momentálně velice
podporuje, ať už vědomně nebo třeba podvědomně, ale toto se mi zdá být spíš vědomé. Navíc, vážení přátelé, je to spekulace a to zdůrazňuji, ale myslím si, že Andrej Babiš o tomto věděl už dopředu. Jestli si vzpomenete na ten rozhovor, který měl s Jaromírem Soukupem v rámci tuším duelu, bylo to někdy říjen, listopad, prosinec, někdy v tom podzimním období, typla bych si, že v listopadu, a tam se pan Soukup ptal na krizi, že lidé mají obavu z krize a co bude, až bude krize. A Andrej Babiš, to si pamatuji velice dobře, dvakrát nebo třikrát zopakoval, ať se lidi krize nebojí, nejprve samozřejmě předvedl ten svůj taneček, máme se nejlíp a proč by měla být krize, ale potom řekl jasně, pokud by byla krize, tak my jsme na ní připraveni, budeme masivně investovat do naší republiky, do naší ekonomiky, takže ať se občané nebojí, když bude krize, tak stát má rezervy, má finanční prostředky, které bude investovat. Další důkaz probouzejícího se národního egregoru. Břeclavané si v uvozovkách adoptovali své policisty. Nezvyklé pokračování měla zmínka na sociální síti o majitelce břeclavské cukrárny, která na hranice poslala krabici sladkostí. Lidé díky tomu obrátili svou pozornost na ty, kteří je hlídají. Cheesecakey od Hany Cupalové policisty potěšili, hlavně ale nejspíš založili novou tradici. V pondělí na ni navázala Jitka Kouřilová Fibingerová z břeclavské restaurace Espresso. Na hranici na uzavřený přechod Poštorná pomlčka Rheintal u Břeclavy osobně vyrazila z obědy pro sloužící policisty. Ti jsou sice do služby připravení, o teplém jídle si ale vesměs mohou nechat jen zdát. To je vážně pro nás? Od koho reagovali zaskočení policisté? Inspirací byl právě ten příspěvek, kde byla zmínka, že si policisté vlastně ani nemají kde koupit jídlo a tak dále. Myslím si, že to je vynikající, jak se k sobě lidé začínají chovat a pokud to dokážeme rozšiřovat stále více, tak potom bude samozřejmě nesmírně obtížné nás doběhnout a udělat z nás kolonii pro změnu zase Číny. Jakkoliv Čína je mnohem lepší než evropský islámský chalífát, ale přátelé, teď se možná i společně zasmějeme. Migranti mají koronavirus. A teď se podržte, kdo jste to ještě neslyšel. A Afrika zavírá hranice, k čemuž Štefec říká toto nekorektně. Zprávy o Evropě zmítané epidemií koronaviru se šíří po celém světě a docházejí až k těm, kteří doposud vnímali tento kontinent jako bohatý ráj na zemi. Výsledkem je, že africké země, které až doposud nebránily přesunu svých obyvatel do Evropy, nyní zavírají hranice a odřezávají jakékoliv kontakty. Několik afrických zemí v reakci na epidemii zcela uzavřelo své hranice. Jedná se o Jihoafrickou republiku, Alžírsko, Tunisko, Maroko, pobřeží Slonoviny, Čad, Keniu, Ghanu a Ugandu. Další velmi pravděpodobně budou přibývat. Český bezpečnostní analytik Jaroslav Štefec k tomu poznamenal. Nevidím ani nejmenší důvod pro to, aby jim Evropa neodpověděla stejně. K nám do Evropy se chce aktuálně dostat podstatně víc Afričanů, než je Evropanů, kteří snad touží dostat se do Afriky. Ale toto mě opravdu rozesmálo dál. Ten článek číst nebudu. No a to nejlepší nakonec. Na serveru čas.sk dnes před chvílí vyšla tato zpráva. Náhle změnili názor. Turecko uzavře hranice s Řeckem a Bulharskem. Turecko v důsledku pandemie koronaviru, není ten koronavirus
Teď on je docela hezký virus, když se podíváte na ty fotky. Samozřejmě to je vtip, aby se zase na mě někdo nezlobil. Turecko v důsledku pandemie koronaviru uzavře ve středu o půlnoci hranice s Řeckem a Bulharskem. Informovala o tom agentura AFP. Turecké úřady k tomuto opatření přistoupily několik týdnů potom, co Ankara prohlásila, že otevírá hranice pro uprchlíky směřující do Evropy. Silniční a železniční hraniční přechody budou dnes ve středu od 21 hodin pro odjezdy a příjezdy zavřené, uvádí se v oběžníku tureckého ministerstva vnitra. Situace mezi Řeckem a Tureckem a i Evropskou unií a Tureckem se výrazně vyhrotila poté, co turecký prezident a tak dále, to už všechno známe. Vypadá to, vážení a milí přátelé, že návštěva pana Erdogana v Rusku, kde se prošel mezi sochami turkobejců, tak tato návštěva zřejmě udělala své. Opět můžeme poděkovat komu jinému, Rusku v čele s Vladimírem Vladimirovičem Putinem. A nechci se rouhat, opravdu, neberu to na lehkou váhu, co se děje, nicméně nezdá se vám, že ten koronavirus je opravdu chrabrým bojovníkem? Teroristé se kvůli němu zalekli a přestali osnovat teroristické útoky. Americká armáda v panice, ne že by odletěla, ale tedy vůbec nepřiletěla do Evropy. No a teď už i Turci raději opět uzavřeli hranice, protože koronavirus. Tak si držme palce, všichni na sebe dávejme pozor, ať jsme zdraví jako rybičky. No a doufejme, že se nakonec všechno v dobré obrátí. Samozřejmě ne všechny zprávy jsou tak pozitivní jako ty, které jsme právě přečetli. Například koruna padá, dolar jde nahoru. No přátelé, tohleto. To skutečně mohou vymyslet jenom bankéři v pozadí s globálním prediktorem, protože jinak to nedává samozřejmě vůbec žádný smysl. Zlato jde dolů, stříbro, jsem se dívala, také strašně padá, zřejmě potřebují ty, kteří těchto drahých kovů mají hodně, tak potřebují je jich zbavit. No, uvidíme, co bude. Ekonomicky to nebude snadné, ale pakliže se národní jednota bude stále upevňovat a bude narůstat, tak o nás nemám strach. Velmi mě zaujal článek na Protiproudu, který napsal Patrick Joseph Buchanan a který vyšel včera. Titulek článku zní: Čekání u konce. Zabije virus konečně globalisty a jejich šílený nový světový řád? Osidla volného obchodu. Čína má Ameriku i zbytek světa pěkně v hrsti. Probudí ten otřes národy? S migranty je to stejné jako se současnou infekcí. Patrick Joseph Buchanan hledí pohledem konzervativního Američana na mezinárodní vývoj posledních let a přemýšlí o dopadech současné epidemie na jednotlivé národy a jejich vztahy. Dr. Brian Monahan, ošetřující lékař kongresu, řekl minulý týden na uzavřené schůzi Senátu, že by se 70 až 150 milionů Američanů, třetina národa, mohla nakazit koronavirem. Doktor Anthony Fossi dodal, že úmrtnost na COVID-19 se bude pohybovat někde kolem 1%. Jinými slovy, mezi 750 tisíci a 1,1 milionem Američanů, čili 1,1 milionu, může zemřít na tuto chorobu. Na běžnou chřipku zemře každý rok v USA až 100 tisíc lidí. Druhé číslo se rovná počtu všech mrtvých Američanů ve druhé světové válce nebo také počtu mrtvých na obou stranách americké občanské války.
Podtitulek: Rozpory a očekávání. Kancléřka Angela Merkelová řekla, že 70% německé populace, tedy 58 milionů lidí, by se mohlo nakazit koronavirem. Pokud by se tak stalo a pokud by platil Fossiho odhad míry úmrtnosti i pro Německo, znamenalo by to více než 500 000 mrtvých Němců. Český premiér Andrej Babiš označil Merkelové poznámku za kontraproduktivní a dodal, že by mohla vyvolat paniku. Ale například epidemiolog z Harvardu Mark Lipschitz souzní spíše s Merkelovou. Říká, že by se mohlo nakazit 40 až 70% světové populace. Pokud by i zde platil Fossiho odhad úmrtnosti, tak by při napadení 3 až 5 miliard lidí na zemi zemřelo mezi 30 a 50 miliony. A to je množství obdobné, jako byl počet obětí španělské chřipky v roce 1918. Jsou tady ale také protichůdná zjištění. To, co jsme četli až dosud, to jsou takové ty černé scénáře, kterým, jak víte, já příliš nevěřím. Na začátku Letem světem, kdo jste neposlouchali, jsme četli článek velice rozumný ze Seznamu zpráv, kde redaktorka rozebírala s odborníkem na epidemie a vůbec na chřipky a na všechny možné nemoci, oč se vlastně v tomto případě jedná. A ten článek byl velice, velice uklidňující. Nicméně toto jsou také data relevantní, to, co jsme četli teď, a jsou to určité názory, které je také nutné brát v potaz. Ale dále Petrik Buchenen píše: Jsou tady ale také protichůdná zjištění. Čína na stavu 80 tisíc nakažených hlásí zásadní zpomalení výskytu nových případů nákazy. Jižní Korea také slaví úspěch v boji proti šíření viru. Jenomže současně Itálie se svojí poměrně starou populací a 25 tisíci nakaženými a úmrtností více než 7% může být předzvěstí toho, co přijde na celém západě. Ale zase tady u toho musíme skutečně brát v úvahu ta fakta, která už jsme zmiňovali, a sice, že skutečný počet nemocných není znám. A je otázka, jestli vůbec někdy znám bude, protože u spousty lidí má ta nemoc velice mírný průběh, takže ti se nejspíš ani nikdy nedozví, že byli nemocní, natož aby se to dozvěděli úřady. Pokračujeme v článku. Ve Spojených státech je kolem 40 obětí, nepatrný zlomek každoročního počtu obětí běžné chřipky. Problém je však jinde. Nástup COVID-19 v USA není zdaleka tak razantní jako bouřlivá reakce ve společnosti a v ekonomice, která vypadá, že se blíží národní katastrofa. Podtitulek: Zásadní dopad. Akciový trh letí dolů strměji, než tomu bylo za velké hospodářské krize v roce 1929. Biliony dolarů jsou ty tam. Jestliže senátor Bernie Sanders nemá rád milionáře a miliardáře, musí být nadšen. Existuje jich v současné době mnohem méně, než jich bylo, když před pár dny vyhrál primárky v New Hampshire. Takže co přinese budoucnost? Může se stát, že si jednoho dne řekneme, že koronavirus zasadil smrtící ránu novému světovému řádu, půl století globalizačních snah, éře vzájemné závislosti velkých národů světa. A to by bylo samozřejmě vynikající, a zejména kvůli tomu mě tento článek zaujal, protože to vypadá, že globální prediktor, ať dělá, co dělá, tak ale se mu nedaří ty procesy řídit tak, jak si přeje, a
Dovolila bych si doufat, alespoň v skrytu duše, že skutečně bude zasažena rána novému světovému řádu. Teď ještě to tvrdit nemůžeme, ale určité signály drobné tady již jsou. Každopádně, k čemu teď dochází, je deglobalizace, protože ta globalizace v té formě, v jaké se snažili ji uplatňovat a v jaké chtěli, aby svět v podstatě pohltila, tak nefunguje a proto se deglobalizuje a snahy o resuverenizaci národních států budou pokračovat. Vidíme to už ve Francii například a ty procesy, které teď probíhají u nás, o tom svědčí také. Takže já ještě jednou přečtu tu úvahu pana Buchanana, kterou jsem právě okomentovala a která velmi koresponduje s tím, k čemu si myslím a doufám, že by mohlo dojít. Může se stát, že si jednoho dne řekneme, že koronavirus zasadil smrtící ránu novému světovému řádu, půlstoletí globalizačních snah, éře vzájemné závislosti velkých národů světa. Turistika, cestování letadlem, dovolenkové plavby, mezinárodní setkání a festivaly jsou zrušeny. Zákazy cestování mezi zeměmi a kontinenty přibývají. Stornovány jsou koncerty a sportovní akce. Neví se, jak to bude s olympiádou v Tokiu. Pokud se uskuteční, přijedou všichni ti očekávaní návštěvníci do Japonska, aby si užili hry. To je další věc. Myslím si, že profesionální sport jako takový bude pomalu končit a pokud budou olympijské hry, teď to na to moc nevypadá, ale do budoucna mám na mysli, tak budou postaveny na zcela nových základech. Trump vyhlásil měsíční zákaz cestování do Evropy. Co se týče v uvozovkách otevřených hranic, stále demokraté věří, že vloupání se do naší země by již nemělo být trestné a přistěhovalci, kteří přicházejí nelegálně, by měli mít zdarma zdravotní péči. Připomenu jim, že je to návrh, pro který všichni zvedali ruku. Podtitulek: Nejen volný obchod. Ideologické kořeny éry volného obchodu lze vysledovat do poloviny 19. století, kdy jeho velký evangelista Richard Cobden ve Free Trade Hall v Manchesteru dne 15. ledna 1846 básnil: Vidím ve volném obchodu zákonitost, která bude ve společném světě působit jako princip gravitace v kosmu. Muži společně bez antagonismu rasy, vyznání a jazyka nás sjednotí v poutech věčného míru. V předtrumpovské éře se republikáni drželi za ruce s liberálními demokraty, když objímali NAFTA, GATT, VTO a doložku nejvyšších výhod pro Čínu. Bylo při současném zpětném pohledu opravdu moudré spoléhat se na Čínu při výrobě základních komodit pro dodavatelské řetězce a zboží životně důležitého pro naši národní bezpečnost? Vypadá jako rozumné přesunout výrobu léčiv a život zachraňujících preparátů při srdečních chorobách, mrtvicích a cukrovce do Číny? Vypadá snad jako rozumné dovolit Číně, aby si vytvořila monopol na minerály a suroviny kruciální pro vývoj zbraní pro naši obranu? Tato koronavirová pandemie ukazuje, že lidé hledají vůdce s autoritou a že si národy začínají uvědomovat, že by si měli dát v první řadě pozor sami na sebe. Troufla by si dnes Merklová pozvat miliony syrských běženců do Německa bez ohledu na podmínky, z nichž vyšli v Sýrii a Turecku?
Není současná situace důkazem toho, že jsme udělali historickou chybu, když jsme přenesli svoji nezávislost a uspokojení životně důležitých potřeb na národy, které nikdy neměly na srdci zájmy našeho národa? Co teď platí více? Že jsme všichni součástí lidstva, všichni jsme světoobčané? Nebo že je čas dát v první řadě Ameriku opět do rukou Američanům? Takto pěkně se ptá Patrick Joseph Buchanan. A samozřejmě, že je čas na to, aby Amerika se stáhla do sebe a především na to, aby přestala vykořisťovat zbytek světa. My si teď, vážení přátelé, dáme jednu písničku, bude to Holubí dům od Jirky Schellingera a potom budeme pokračovat. Ještě jednou se omlouvám za tu asi minutovou pauzu, mě dneska přijela dcera, která také musí do karantény a tak nějak jsem si neuvědomila, že máme dnes jednou tolik času než jindy. Tak jsem u vás zase zpátky, vážení a milí, a podíváme se na další zajímavé dění. Čína vyhošťuje americké novináře, možná i kvůli Trumpovu v uvozovkách čínskému viru. Komunistická Čína vypověděla ze země novináře ze tří velkých amerických deníků. Listy New York Times, Washington Post a Wall Street Journal nebudou smět působit ani v Hongkongu a Macau. Čína a Spojené státy se v posledních měsících přou v řadě oblastí, mimo jiné i kvůli šíření koronaviru. Americký prezident Donald Trump o něm mluví jako o čínském viru. Peking oznámil, že vypovězení 13 amerických novinářů je odvetou za americké rozhodnutí omezit počet čínských občanů pracujících pro čínská státní média na území USA. Je to legitimní a ospravedlnitelná sebeobrana v každém slova smyslu, citoval z prohlášení čínského ministerstva zahraničí server Deutsche Welle. Americký prezident Donald Trump totiž 2. března omezil počet čínských občanů pracujících pro pětici státních médií na 100. Dosud mohly čínské sdělovací prostředky v USA zaměstnávat 160 lidí. O čem to svědčí? Opět jenom o tom, že Amerika se stahuje do sebe, že se izoluje. Čína udělá totéž, zbaví se lidí, které nechce, a tak ten proces stále pokračuje dál a dál a dál. Podtitulek: Zasáhli jsme proti propagandě, hájí se USA. Americký ministr zahraničí Mike Pompeo řekl, že v případě čínské odvety nejde o to samé, protože USA jen zasahovaly proti orgánům propagandy. Mezi onu pětici státem kontrolovaných médií řadí agentury Nová Čína, CGTN, stanici China Radio a deníky China Daily a People's Daily. Čína sice tvrdí, že vítá zahraniční média a novináře, zároveň ale odmítá, aby vyráběli fake news ve jménu svobody slova. Odmítáme jakoukoliv snahu čínské nebo jiné vlády vyhošťovat reportéry nebo zastrašovat ty, jejichž prací je přinášet pravdivé informace, zvláště během tohoto pro svět klíčového období, citovala agentura Reuters Edwarda Felsenthala, šéfredaktora amerického týdeníku Time. Právě kvůli svobodě tisku se v minulých týdnech Spojené státy s Čínou opakovaně střetávaly. Odborníci se nicméně domnívají, že čínské opatření není jen reakcí na krok USA, ale i důsledkem sporu mezi oběma mocnostmi kvůli pandemii koronaviru. Je jasné, že se Čína snaží upevnit si kontrolu nad veřejným projevem a svobodou tisku doma. Pomocí propagandy a vyhoštění zahraničních novinářů umlčuje své kritiky a lépe kontroluje světovou komunikaci, myslí si Chiao
Ning Su, profesor žurnalistiky ze státní univerzity v americkém Oaklandu. Podobně agresivní výměny můžeme očekávat v blízké budoucnosti častěji. Odhaduje s tím, že v době boje proti pandemii se hlavy obou států snaží ukázat jako silní vůdci. Mnozí zahraniční dopisovatelé působí právě v Makao a Hongkongu, odkud pokrývají dění z pevninské Číny. Jejich zákaz může být porušením hongkongské ústavy, jejíž článek 27 zaručuje svobodu tisku, tvrdí Lok Men Cui, profesor žurnalistiky na Čínské univerzitě v Hongkongu. Rozhodnutí čínské vlády může představovat novou taktiku ve snaze o kontrolu médií. Až dosud Číňané vypovídali jen jednotlivé zahraniční novináře, pokud se jim znelíbili. Pod tlakem čínské vlády musela říši středu opustit například francouzská Ursula Gautierová, která pracovala pro časopis Le Nouvel Observateur. Klub zahraničních spisovatelů, dopisovatelů v Číně na začátku měsíce s pekingskou vládu obvinil, že využívá vydávání novinářských víz jako zbraň proti zahraničním médiím. Takže mezi Čínou a Spojenými státy americkými se to pěkně mele, ale už je jasné, že vlády se ujímá Čína. Teď Sputnik včerejší. Vladimír Putin stanovil datum 22. dubna dnem hlasování o ústavě Ruské federace. Prezident Vladimír Putin podepsal rozhodnutí o tom, že 22. dubna se bude konat všeruské hlasování o pozměňovacích návrzích k ústavě Ruské federace. Dokument byl uveřejněn na oficiálních webových stránkách Kremlu. V předvečer ústavní soud uznal, že zákon o pozměňovacích návrzích k hlavnímu zákonu je v souladu s ústavou Ruské federace. Proti tomuto rozhodnutí se nelze odvolat. Zákon o změnách základního zákona země byl odeslán ústavnímu soudu minulou sobotu poté, co ho svým podpisem stvrdila hlava státu. Změny ruské ústavy mají být stvrzeny ve všeruském hlasování. Nové znění ruského základního zákona nabude platnosti, pokud je podpoří více než polovina občanů, kteří se zúčastní hlasování. Ústřední volební komise během 5 dnů spočítá výsledky a poté je během 3 dnů zveřejní. Upravená ústava začne platit v den zveřejnění výsledků hlasování. Podtitulek Změny v ústavě Ruské federace. Ústavní změny se především týkají nových požadavků vůči prezidentovi, členům vlády a některých kategorií státních úředníků. Nově budou v ústavě zmíněny sociální záruky občanům, zvyšují se kompetence parlamentu, zakazuje se odtržení částí federace. Dále se stanovuje status ruského jazyka a rovněž se v hlavě ústavy, která pojednává o kontinuitě vývoje ruské státnosti, zmiňuje Bůh. Díky nové úpravě v roce 2024 může v prezidentských volbách opět kandidovat současný prezident Vladimír Putin. Tomu bude za 4 roky končit druhé prezidentské období a dle stávajícího znění ústavy kandidovat nemůže. S iniciativou novelizace ruské ústavy přišel letos v lednu sám Vladimír Putin. Velmi zajímavé je to datum 22. dubna 22, to je údajně číslo globalistů, číslo globálního prediktora. Tak to ukazuje na to, jak o tom i hovořil Valerij Pjakin, že takové velké kroky, to je obrovský krok k další suverenizaci Ruska, takže musí být konzultovány. Přejeme Rusku hodně a hodně štěstí.
Teď jedna nepříliš dobrá zpráva, nemůžeme číst stále jenom samé dobré. Dneska většinou v té první hodině ty zprávy dobré byly. Muž s nožem ohrožoval lidi v pražské tramvaji. Policisté ho střelili do nohy. Pražští policisté zneškodnili muže, který útočil na lidi v pražské tramvaji. Podezřelý se nechtěl uklidnit a vystartoval i po zasahujících policistech, kteří ho spacifikovali střelou do stehna. Incident se stal ve středu krátce před 17. hodinou u zastávky Výtoň. Tak na Výtoni. Policii přivolali přes tísňovou linku cestující, na které měl muž útočit výhrůžkami a nožem. Na výzvu, aby svého jednání zanechal, nereagoval a byl stále více agresivní, sdělila Novinkám mluvčí policie Lucie Drábková. Muž se podle ní nakonec proti policistům rozběhl s nožem v ruce. Policisté využili svého zákonného oprávnění a muže zneškodnili střelou do stehna, upřesnila mluvčí. Nikdo další se při incidentu nezranil. Zadrženého muže čeká po vyšetření výslech. Tak nevšimla jsem si, že by bylo něco bližšího k tomu muži uvedeno, třeba jeho věk nebo další charakteristiky, například jeho příslušnost státní a podobně. Jinak toto jsou samozřejmě strašlivá rizika, kterých dlouhou dobu jsme se obávali a varovali jsme před nimi, pokud by imigrace přesáhla určitou nějakou rozumnou míru. V současné době doufejme, že nejsme příliš optimističtí, ale skutečně to vypadá, že ta imigrace nebo migrace se zastavuje a uvidíme, co bude dál. Možná, že bude zastavena už vůbec. Kdo jste neslyšeli, v minulé hodině jsem četla zprávu o tom, že Afrika ve strachu před koronavirem zavírá své hranice do Evropy. Tak to mě docela pobavilo. Pojďme se teď napít z trošku jiného soudku, jinak skutečně ty zprávy jsou téměř výlučně o koronaviru, ale přece jenom na zvědavci se věnují i jiným otázkám. Včera vyšel článek s titulkem Začal soudní proces v případu obvinění Ruska za způsobení havárie letu MH17. Podtitulek Když je pravda zaměňována iluzí. Článek napsal Dmitrij Sedov. 9. března byla v přísně střeženém komplexu letiště Schiphol na kraji města Amsterdamu zahájena soudní jednání v případu katastrofy malajského letadla MH17. Aby byl těmto jednáním udán potřebný tón, vypověděl u soudu dánský prokurátor Thijs Berger o velmi závažných náznacích, že má Rusko v úmyslu zmařit soudní proces a že se v uvozovkách velký počet svědků tohoto zločinu obává o svůj život. Vinu nesou 4 obžalovaní. Rusové Igor Girkin, Sergej Dubinský, Oleg Pulatov a Ukrajinec Leonid Charchenko. Ani jeden se k soudu nedostavil. 3 z nich nemají obhájce a Pulatova obhajuje nadálku mezinárodní tým, který je složen ze 2 holandských a 1 ruského advokáta. Prokurátor v závěru své obžaloby prohlásil, že raketa Buk, která sestřelila letadlo MH17, byla vypuštěna z teritoria pod kontrolou doněckých spojenců. Také uvedl, že jeden z anonymních svědků obvinění, označovaný jako M58, patřil do spojenecké jednotky,
která se nacházela nedaleko místa startu Buku. Podle jeho svědectví lidé, kteří výstřel provedli, měli ze zásahu radost, protože jim bylo řečeno, že se jednalo o vojenské dopravní letadlo. Až později se dozvěděli, že se jednalo o civilní posádku. Kromě toho se podle prohlášení T. Bergera ruské zpravodajské služby pokusili nabourat do počítačů malajských a dánských vyšetřovatelů, kteří se o katastrofu letadla zajímali. Tato informace vrhá temný stín podezření na průběh celé události. Máme velmi vážné důvody pro tvrzení, že ruská vláda chce zmařit vyšetřování a nebude se ostýchat k tomu použít ani zpravodajské služby. Ruské zpravodajské služby jsou obviňovány z mnoha vražd, kterých se dopustili v různých zemích, ale my podnikneme všechna opatření pro vyslechnutí svědků. Za bezpečných podmínek a zásahy ze strany Moskvy neskryjí pravdu o tom, co se stalo. Další takový podobný citát. Osud letadla MH17 se stal názorným příkladem toho, jak Moskva vede svou kampaň dezinformací a je jasné, že zatím neskončí, prohlásila jiná prokurátorka Dedi Wu a Coy. Množství a zaměření materiálů, které byly soudu předloženy, vyvolávají pochybnosti o odsuzujícím směru procesu. Zřejmě z tohoto důvodu nebyla soudu předložena k prozkoumání řada mimořádně důležitých materiálů, které by mohly dát událostem zcela jinou podobu. Začněme u toho, že 12. srpna roku 2014 ministr zahraničí USA John Kerry řekl na tiskovce konferenci ve Washingtonu. Viděli jsme vzlétnutí, viděli jsme trajektorii, viděli jsme zásah, viděli jsme, jak se toto letadlo ztrácí z obrazovek radarů, takže není žádným tajemstvím, odkud se vzala a odkud byla zbraň dopravena. Kerry mluvil o družicových snímcích zpravodajských služeb USA. Ruské ministerstvo zahraničních věcí zde vyzvalo k jejich zveřejnění, ale jak prohlásila náměstkyně ministra zahraničí Victoria Nuland, všechny informace, které měla americká vláda k dispozici, včetně tajných, byly předány holandským vyšetřovatelům. V oficiální zprávě nizozemské prokuratury se satelitních snímcích uvádí, že díky zvýšené oblačnosti nemá společná vyšetřovací skupina SSG kvalitní snímky vzletu rakety, ale má k dispozici jen snímky terénu před a po katastrofě. Avšak i tyto v uvozovkách matné snímky vyšetřovatelé udrželi v tajnosti a důvody takového počínání nebyly objasněny. Závěr odborníků ohledně těchto snímků by mohl určit nejdůležitější okamžik zločinu, lokaci místa, ze kterého byla vystřelena raketa Buk. Jinou možností, jak vysvětlit tuto zásadní otázku, jsou materiály korporace Maxar Technologies, která nabízí služby pro pořizování kosmických snímků v civilní oblasti a která zároveň spolupracuje s Pentagonem. Tato korporace se specializuje na vytvoření komunikačních systémů, sledování Země, obsluhu orbitálních družic a tak dále. Tato korporace nejednou demonstrovala své možnosti monitoringu z vesmíru, zveřejňovala například fotografie neúspěšných startů íránských raket, ale vyšetřovatelé z nějakého důvodu této korporaci nenabídli pomoc. Neméně příznačné je také to, že SSG odmítla spolupracovat s ruskými vyšetřovateli a přijmout posouzení
materiály rekonstrukce činu, dvě exploze bojové hlavice Buk v blízkosti modelové kabiny Boeingu. Ruské materiály byly zavrhnuty bez prozkoumání, i když v souvislosti s univerzálními pravidly předběžného vyšetřování má být každá verze posouzena splnomocněnými osobami pro určení jejího souladu se skutkovou podstatou trestného činu. Až poté má být přijata nebo zamítnuta. Tímto procesem ale neprošla. Ještě podivnějším se stal přístup k informacím německého detektiva Josefa Resche, který je dodnes připraven poskytnout pro vyšetřování materiály senzační důležitosti. Avšak soud s ním odmítl spolupracovat. V roce 2015 Josef Resch na přání neznámé osoby oznámil, že je tento člověk ochoten zaplatit velkou odměnu. Honorář za poskytnutí objektivních informací o zločinu spáchaném na letadle MH17. V roce 2015 přišel k detektivovi informátor, který mu předal dokumenty týkající se havárie MH17 a následně za ně dostal odměnu 15,5 milionů amerických dolarů. Tak jestli si je nechal, tak v současné době mu letí dolar pěkně nahoru. To byla jenom taková moje malá poznámka a pokračujeme. Josef Resch informoval o dokumentech holandskou a německou prokuraturu a očekával, že se o ně budou zajímat. Kromě toho část dokumentů zaslal SSG, ale k dialogu nedošlo. Místo toho zabavili jeho trezor ve švýcarské bance a otevřeli s nadějí, že zde najdou potřebné materiály. Ale žádné materiály v trezoru nenašli a zájem o detektiva opadl. V červenci roku 2019 Resch napsal otevřený dopis SSG, že je připravený předat vyšetřovatelům své materiály. Je pravda, že si určil podmínku. Předání materiálů má být provedeno v přítomnosti zástupců tisku. Odpovědí bylo opět ticho, ale podle zákona o předběžném vyšetřování musí být Rešův případ vyšetřovateli zpracován a má být k němu vynesen rozsudek a pro nabytí veřejné platnosti Rešových výroků musí být rozhodnutí dílem glásnosti. Místo toho nabídli vyšetřovatelé soudu kandidaturu pěti anonymních svědků se zašifrovanými speciálními čísly, kteří se stanou hlavními zdroji informací. Jejich totožnost nebude odhalena a tomu bude odpovídat také věrohodnost jejich informací, které zůstanou zcela relativní. Tak to je tedy neuvěřitelné. Společně s tím soud také informoval, že jednání potrvají dlouhou dobu a budou obtížná. S jejich koncem počítá v horizontu 5 let. Takové množství procesuálních porušení pouze zesiluje podezření v angažovanosti vyšetřování. Nicméně lidé, kteří sledují vývoj událostí, už v této věci nemají žádné pochybnosti. Svět bude muset sledovat zdlouhavé divadlo v režii pravidel informační války. Tak tolik k této důležité věci, důležité události Dmitrij Sedov. Článek připravil Zvědavec a vydal včera. A teď se podíváme ještě na Zvědavce ve zkratce. V některých oblastech Paříže lze jen těžko prosadit disciplínu a hygienická pravidla kvůli koronaviru. Pařížský policejní prefekt Didier Lallement využil příležitosti a vychválil svá nedávná opatření k udržení pořádku. Znáte mě, já umím rychle plnit příkazy. Skutečností ale je, že v některých oblastech Paříže je těžké prosadit nějakou disciplínu a dodržování hygienických pravidel kvůli koronaviru. A další, to je taková opravdu absurdita. Video.
Muž poplival posádku Brussels Airlines a udeřil letušku, protože jeho tchýně seděla mezi dvěma muži. Muž černé pleti způsobil rozruch v letadle Brussels Airlines, protože se mu nelíbilo, že jeho tchýně má sedadlo mezi dvěma muži a nemá tam dost místa. Muž v hádce poplival posádku letadla a udeřil do tváře letušku. Následně byl za řevu pravděpodobně zbytku svých příbuzných spacifikován. A pan Stvora, majitel zvědavce, k tomu podotýká, u podobných lidí je opravdu těžké dodržet nějakou disciplínu a doporučenou hygienu kvůli koronaviru. Možná právě proto se ke koronaviru staví Německo, Nizozemí, Británie a Francie tak liknavě. A ještě Francie. Dvojitá lest v Lyonu. Střelba na hasiče a policisty ze střech. Nikdo nebyl zraněn. V noci z 15. na 16. března byli policisté a hasiči dvakrát zbiti cirka 50 lidmi a kdosi na ně střílel ze střech. Podle hasičů kdosi před půlnocí nahlásil hořící odpadky v La Dichère. Když hasiči s policejním doprovodem přijeli na místo, napadlo je cirka 50 lidí. Na jejich auta se střílelo ze střech. Okolo 2 hodiny raní oznámil kdosi hořící auto ve stejném okrese. Opět to byla lest. Hasiči a policisté, kteří na místo přijeli, byli opět napadeni a opět se střílelo na jejich auta. Od hořícího auta chytli další 4. Celkem shořelo 5 aut. Vážení přátelé, skutečně sláva Bohu na výsostech za to, že v tuto chvíli ta imigrace je v útlumu. Ovšem země jako především Francie, ale také Německo i Belgie a některé další mají už velký problém právě proto, že těch nových, takzvaně nových občanů je tam strašlivá spousta. Ale pokud se týká neziskovek, tak ty pochopitelně rozum nepobrali a zřejmě nepoberou nikdy. 24 neziskovek volá po urgentních opatřeních na ochranu migrantů, opět Francie. V souvislosti s koronavirem žádá 24 migračních neziskovek úřady o naléhavá opatření na v uvozovkách ochranu migrantů žijících na severu Francie. Tato krize odhaluje nedostatek opatření, které stát zavedl na ochranu těchto lidí, což nás všechny vystavuje zvýšeným rizikům, píší neziskovky, včetně v uvozovkách hostinců pro migranty a Lékařů bez hranic. Tak, tolik. Ještě jedna zpráva důležitá také na téma migrantů a tentokrát je to z Německa. Amin je z Tuniska jako příznak zpustlého Německa. V dubnu 2019 přišel do Německa Tunisan Amin J. a během pouhých 4 měsíců spáchal 30 trestných činů. Od srpna je ve vazbě. Byl usvědčen z nebezpečného ublížení na zdraví, úmyslného ublížení na zdraví, z vykrádání domů, urážek, vyhrožování a krádeží. Tunisan se těchto činů dopouštěl opakovaně. V jednom případě hrubě urážel 2 ženy a ohrožoval je nožem. V dalším případě vyhrožoval jiné ženě, že ji vyhodí do vzduchu a že ji zabije. Pak ji tvrdou ranou do obličeje způsobil poranění mozku, se kterým se léčila v nemocnici. Soudem pro mladistvé byl odsouzen k trestu odnětí svobody na 2 roky a 6 měsíců. Tunisan neuspěl s azylem v Itálii a Francii a tak mu kamarádi poradili, že v Německu dostane střechu nad hlavou. A nejen to, dostal jídlo, oblečení, lékařskou péči a terorizoval hostitelskou zemi.
zůstal v Německu, přestože jeho žádost o azyl byla zamítnuta. Každý má právo na právníka, včetně Amine J., odmítnutého profesionálního zločince z Tuniska. Amin si však může dovolit hvězdného právníka Alexandra Hübnera z Drážďan. Německý důchodce si o něčem podobném může nechat jen zdát. Hübner již oznámil, že se proti rozsudku odvolá. A ještě armáda v ulicích, také Francie, a všechno jsou to zprávy ze včerejška ze Zvědavce ve zkratce. Francie v obležení. Francouzský prezident Emmanuel Macron oznámil, že od 17. března v poledne se země dostane do naprosté izolace. Francouzská armáda bude hlídat ulice a zajistí dodržování karantény v republice. Místní média informují, že v souvislosti s rozhodnutím francouzského prezidenta bude pohyb občanů v rámci země omezen na 15 dní. Je také známo, že po dobu 30 dnů uzavřou všechny hranice Evropské unie a schengenského prostoru. Podle Macrona je Francie ve válce, úřady naléhají na lidi, aby neopouštěli domovy pouze v krajní situaci, aby vycházeli z domu jenom pro nákupy potravin nebo do práce. V zemi byl také zaveden zákaz vycházení. Na předměstí Paříže byly viděny nákladní automobily s vojáky a obrněné vozy, které mají být zapojeny do sledování dodržování prezidentových příkazů a pomáhat policii při udržování pořádku. Na obchůzky ulic je plánováno 100 000 policistů. Počet vojáků dosud není znám. Tak, vážení přátelé, opustíme Zvědavce ve zkratce. Ještě nám zbývá několik málo minut. Tak já se podívám na další zprávy. Asi je vám známo, že Brusel nechal na holičkách, pokud se týká pomoci nejen své členské země, ale samozřejmě také Srbsko, tak to jenom pro pořádek, na to upozorňuji. A teď tady jedna zajímavá zpráva ze Sputniku, ze včerejška. V Evropské komisi hovořili o vakcíně proti koronaviru. Evropská unie očekává, že nová evropská vakcína proti koronaviru COVID-19 bude vyvinuta a přijde na evropský trh do podzimu, sdělila během videoprojevu na Twitteru předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen. Včera jsem kontaktovala vedení inovativní výzkumné společnosti. Pracují na mnohoslibné technologii na vývoj vakcíny proti koronaviru. Evropská unie jim poskytuje financování až 80 milionů eur. Doufám, že s touto podporou budeme mít vakcínu na trhu do podzimu, řekla předsedkyně Evropské komise. Dodala, že vyvíjená vakcína pomůže zachránit životy v Evropě a v celém ostatním světě. Podtitulek: V Číně nabírají dobrovolníky pro vakcínu proti koronaviru. V současné době čínští vývojáři vakcíny proti COVID-19 již přijímají dobrovolníky pro klinické zkoušky. Mnohé z příslušných organizací plánují dokončení všech předklinických testů v dubnu, prohlásil na úterní tiskové konferenci člen Čínské akademie inženýrských věd Wang Yunzi. V naší zemi existují organizace, kterým se podařilo dosáhnout rychlého pokroku ve výzkumu a vývoji vakcíny. Již zaslali Úřadu pro kontrolu potravin a léčiv žádosti o provedení klinických zkoušek. Začali pracovat na odůvodnění klinického výzkumného projektu a náboru dobrovolníků, řekl Wang Yunzi.
podle jeho slov se tisíce vědců z příbuzných oborů po celé zemi snaží urychlit výzkum a vývoj vakcíny a dosáhnout výsledků co nejdříve. Dodal také, že nejdůležitější věcí je zajistit bezpečnost vakcíny tak, aby plně vyhovovala všem normám a požadavkům. Wang Junzi řekl, že většina organizací zabývajících se výzkumem a vývojem vakcíny proti koronaviru plánuje dokončení předklinických zkoušek v dubnu. Cheng Zongwei, ředitel Centra pro rozvoj lékařských věd a technologií při Státním výboru pro otázky zdravotnictví, uvedl, že Čína doufá, že v dubnu zahájí klinické zkoušky některých vakcín proti novému koronaviru. Zároveň vedoucí katedry epidemiologie a biostatistiky na Hongkongské univerzitě Ben Kouling zdůraznil, že vývoj vakcíny, která bude široce používána, bude trvat nejméně rok. Tak vážení přátelé, a to je zase to, z čeho mám naopak obavy, a sice, aby koronavirus a celá ta hysterie a to všechno okolo něj nebyl využit i k tomu, že nás budou chtít povinně oočkovat. Takovým vakcínám, pokud by nebyly vyrobeny přímo u nás anebo v Rusku, bych opravdu moc nevěřila a měla bych obavy nejen ze složení z hlediska zdravotního, ale zejména z toho, aby náhodou v takových vakcínách nebyl obsažen už nějaký ten čip, protože, jak dobře víme, toto bylo kdysi také v plánu a dokud neporazíme nový světový řád, tak tyto plány sice mohou být trochu poodloženy nebo nejsou úplně prioritními třeba v této chvíli, ale rozhodně, pokud by se šlo tímto směrem, tak přijdou na přetřes a domnívám se, že nikdo z nás nechce být sledován na každém kroku. Jinak jsem dnes viděla zprávu, bylo to na nějakém zahraničním serveru, teď se nevybavím, na kterém, že Dánsko už teď přijalo zákon, přestože ta vakcína proti koronaviru ještě vyvinuta není, tak už tam přijali zákon o tom, že očkování, až ta vakcína bude povinné. Tak vážení a milí přátelé, to je z dnešního prodlouženého Letem světem internetem s jednominutovou přestávkou všechno. Já vám nyní velice děkuji za pozornost, děkuji vám za to, že jste opět byli se mnou a s mými zprávami a články. A ještě jednou bych chtěla vyjádřit naději, že všechny tyto procesy nakonec se obrátí v dobré. Teď máme společný cíl de facto s globalisty, kteří chtějí a také to dělají a také se to daří přesunout centrum koncentrace řízení ze Spojených států amerických do Číny, takže je potřeba spolupracovat, no ale potom by to chtělo doopravdy, až se zvýší naše suverenita a zdá se, že k tomu teď směřujeme, tak by to chtělo vytvářet svobodný svět, kde my jako národ budeme moci vládnout sami sobě a budeme moci jít cestou lidskosti, spolupráce a vytvářet sobě i našim dětem pěkný život. Pokud se týká ekonomických záležitostí, tak tam to na nás teď asi částečně opravdu dopadne, ale nebudeme sami. Ale to se vyřeší. Je mi nesmírně sympatický krok vlády, který byl oznámen. Pokud ho vláda dodrží, tak si myslím, že to je opravdu velice dobrý signál, velmi dobrá zpráva, že vláda de facto 1 bilion korun bude věnovat tomu, aby naše ekonomika
se mohla po tom propadu, který teď bude, ozdravit, aby lidé nemuseli být propouštěni z práce. No a já osobně si myslím, že potom přijdou další opatření. Konec konců, když o tom, že možná sáhne ke znárodňování, může hovořit Francie nebo Německo, tak proč bychom o tom, že by třeba mohla být žádoucí větší kontrola ze strany státu u klíčových podniků, nemohli mluvit i my. To už je z dnešního Letem světem internetem opravdu všechno. Ještě jednou vám děkuji a přeji vám krásný večer a předávám vysílání do studia Beta.